Ahoj cestovatelé do Vietnamu, tady Ála z cestovky Go To a druhý díl Travel Akademie na téma, jak se dostat letem světem do Vietnamu. Zajímá vás, jaké jsou nejlepší airlinky pro cesty do Vietnamu v ekonomi třídě? Kdo by neznal Emirates? Z Prahy lítají s obřím dvoupatrovým Airbusem A380, který nejde přehlédnout. Ale co zkusit jiné společnosti? Z vlastní zkušenosti můžeme říct, že Ázii umí nejlépe právě asijské airlinky. Za nás doporučujeme tyto tři. Za prvé, Singapore Airlines nabízí prvotřídní služby a komfort a řadí se mezi nejlepší letecké společnosti na světě. Letušky a stevardi jsou neskutečně příjemní a neustále kolem vás skáčou. Jídlo je svěží, lehké, prostě paráda. Možná je to jenom fáma, ale slyšeli jsme, že když singapurské letušce se zlomí nehet, nemůže letět, protože to neodpovídá jejich standardům. Striktní nařízení mají ohledně účesu. Dlouhovlasé dívky musí mít pevný drdulek, jinak je povoleno jen mikádo. A když mají cvičení v bazénu, kam naskáčou v uniformách, dva manažeři z břehu přísně dbají na to, aby se děvčata stále usmívala. Výborný je taky stopover v Singapuru. Airlinky nabízí balíček s ubytováním v centru a vstupy na vybrané aktivity. Ceny balíčků začínají na 1300 korunách za osobu. Ve městě se můžete podívat třeba do Gardens by the Bay, do botanické zahrady nebo se vyfotit se slavným hotelem Marina Bay Sands, kolem kterého se jezdí i závody Formule 1. Letiště v Singapuru je, bylo a bude nejlepší na světě. Od skvělého jídla za pár korun, po přehlednost, prostornost a zázemí. Je to venkovní zahrada, kino, sprchy, prostě vše. Zastávka v Singapuru určitě stojí za to. Za druhé, Vietnam Airlines. Ti sice nelítají přímo z Prahy, ale napojit se na ně můžete třeba ve Frankfurtu nebo v Paříži. Letušky poznáte už z dálky, podle typických splývavých šatů Ao Yai, které nosí tradičně ženy v celém Vietnamu. Personál je neuvěřitelně ochotný a milý a už v Evropě na vás dýchne kouzlo Vietnamu. Určitě na ně narazíte i přímo ve Vietnamu, při přeletech, kde patří mezi nejoblíbenější lokální aerolinky. Za třetí Qatar Airways. Vychází nejlépe, pokud jde o poměr cena a kvalita. V roce 2019 byla aerolinka vyhodnocena jako úplně nejlepší na světě. Z Prahy létají novým Boeingem Dreamliner 787. Na palubě nabízí špičkové jídlo a pití. Také Qatar Airways nabízí výborný stopover balíček v Doha, zahrnuje ubytování a tour po městě s průvodcem, kde se toho rozvíjíte opravdu hodně. Občas mívají i akce, kdy za pár korun máte krásný pětihvězdičkový hotel a ještě zvýhodněnou prohlídku. Tak jo, víte, jak si zarezervovat nejlepší místo v letadle a kde za to musíte platit? Výběr místa v letadle může být pěkná alchymie. U dlouhých letů je dobré nic nepodcenit a sedačku si vybrat dříve než na letišti, kde už bude většina dobrých míst rozebrána. Místo u okénka, do uličky, uprostřed, u nouzového východu. Máme pro vás pár tipů, díky kterým si vyberete správně. Za prvé, buďte u odbavovací přepážky s předstihem, ať si můžete vybírat mezi prvními a pojistit si sedadla místa vedle sebe. To platí hlavně, pokud vás cestuje více. Za druhé, pokud letíte v páru, můžete si rezervovat sedadlo u okénka a druhé do uličky. Máte tak slušnou šanci, že si mezi vás už nikdo nebude chtít sednout a budete mít celou řadu pro sebe. Za třetí, cestujete dva a máte pocit, že letadlo bude prázdné, zamluvte si místo vzadu a nechte mezi sebou mezeru. Je šance, že tam už nikoho nedají, máte pro sebe rovnou trojku. Já osobně mám s touto variantou moc dobrou zkušenost a často ji využívám. Za čtvrté, pokud máte po příletu návazný let a málo času na přestup, vyplatí se vybrat si sedačku v přední části letadla do uličky, abyste mohli po přistání prostor co nejrychleji opustit. Může to znamenat úsporu času i hodně přes 15 minut. Jako první budete také u případné pasové kontroly po vystoupení. Za páté, v případě, že se letání bojíte, vyberte si místo co nejvíce středu letadla v prostoru nad křídlem, kde jsou nejméně patrné turbulence. Pokud si chcete natáhnout nohy a mít více místa, nejlepší je sedadlo u exitu. Ale pozor, obvykle je potřeba za něj předem zaplatit. Nebo můžete zkusit štěstí mrknout na slečnu nebo pána na odbavovací přepážce a říct si o něj zdarma při check-inu na letišti. Většinou tam ale posadí pouze ty, co umí anglicky, jsou fyzicky zdatní a nemají žádné zdravotní omezení. Vybrali jste si ideální místo?
Rezervací lze udělat i hned po vystavení letenky, a to buď na webových stránkách letecké společnosti po přihlášení do správy rezervace, neboli Manage My Booking, nebo vám s tím pomůžeme my. Rezervace sedadel předem je u většiny leteckých společností za poplatek. Zdarma je výběr sedadel stále u Qatar Airways a lepších letenek u Singapore Airlines. A náš tip? Během online odbavení, které je obvyklé 72 až 24 hodin před odletem, nebo u odbavení na letišti, je rezervace sedadel vždy zdarma, ale pěkných míst k výběru už nemusí být tolik. No a závěrem něco, co řadu cestujících zajímá nejvíc. Kde potkáte nejpůvabnější letušky a nejsympatičtější letušáky? Náš šéf Marcel tvrdí, že suverénně nejlepší jsou letušky asijských aerolinek. Takže Singapore Airlines, Vietnam Airlines nebo Korejci. Já osobně mám zase pokaždé úžasnou zkušenost s personálem Qatar Airways. Jak jste na tom vy? Pokud vás toho o letenkách zajímá více, volejte, pište. Naše letenkářka Aneta každý den virtuálně obletí několikrát celý svět a ráda vám poradí. Díky za pozornost, jsem ráda, že jste sledovali náš letenkářský maraton a těším se zase brzy na viděnou u dalších videí Travel Akademie Cestovky GoTo.